Takže, čau lidi, to je můj úplně první let's play. Jmenuje se Fighters. Takže, nejdřív něco o mě. Je mi 11 let, teďka jsem měl takovou nářky. Mám počal hodně se mi budu natáčet. Tak jsem tady. Čeká chvilinku budu natáčet let's play hry Shakes and Fidget. A můžete mi pak napsat do komentářů, jakou hru byste chtěli. A začínáme úplně první Shakes and Fidget. Můžeme se jít na to vrhnout. Tak. Nejdřív vám ukážu postavy a pak můžeme, nebo nejdřív budeme po jedné postavě, až tak dál a dál. Když se zapneme trochu zvuk, máme, dobrý. Tak, to je moje postava Douglas, level 70, já jsem byl pouzený opasek na výdrž ještě ven. Tak, jdeme do podzemí. Uvidíme. Měli bychom dát toho vykradače hru, ten je hrozně špatný. Uvidíme, možná padne. Uvidíme. Nevadí. Na příští let's play, jestli se vám bude líbit, tak dobiju houby na každý bok. No, možná ne na každý postavu, ale možná určitě. Ale ne všude, jenom na ty moje nejlepší lety. Tak, udělám se ještě jenom dobrý. A jdeme dál, jdeme na S5, jo, nahoru. Tady toto bylo taky S5 a toto S5, Dark Looking. 236, trochu. Ty epiky jsou trochu starý, ale dobrý. To dobrá. Je, tady máme elite na inteligenci. Jdeme do cechu. A dálka. A to jsme my. My jsme měli. Nevadí. Tak. Jdeme do boje. Jdeme do podzemí. Dáme. Rouzačkové zvířátka, nebo co to mi říká. Promiňte, nemám huby, takže fakt sorry. Příští let's fakt slibuju, že ji budu mít víc než 0. Uvidíte. Aspoň tak 7. Tak, vadí. Nevadí. Budeme do orange. Nečekal. Třeba tady gold, hodně goldy. A možná ještě natočím play z Minecraftu, ale jenom možná. Tak. Jdeme do vybrojírny. Tady nic nemáme. Jo, toto je S1, Jazz 12. To je s kámošem hraju. Můj nejlepší kámoš. Měl spát a budeme spolu natáčet ten hrát. Doufám, že tento spadne. Dneska nemáme dobrý. Tak nevadí. Musela dvojku jsme dali, ale úplně v pohodě. Tak. On je dobrý. Tady já mám to. Podávím na to. To je moje postava. S14, Vhy. 161. Ježiš, to mám. Na to musíme vyhodit. Tak. Tam. Jsem špatný. Když jsem spachoval, padlo mi docela trapný, když mi nepadlo žádnej epic, takže pošta, co tady máme. Vidíš to? Vyhráli jsme, to dobře. Jdeme na podzemí, jdeme na rytíře černé letky. No, nedali žádný cestovní. Nebo dali víc hub, takže
žádný nemám, tak do příštího lesle to trochu vymakám a budu mít aspoň tak 10 hub. To budeme procvikázat. Jsme na S20. Můj CZ Jordy, CZ. Tak, se můžete podívat, je dobrý. Tady pak dám svůj kanál. Tak, a jdeme na Piráta Pepu Slavíka, nebo ne? Jo, jdeme na něho. Do něj, pojď. Ježíš. Tak já vám říkám, že ty houby musím. Tak si dělám. Těm nazbírám a... No, tady máme moji poslední postavu, nebo ještě pak dvě, ale si dneska nebudu natáčet. Což je Risky 32, S10, jak můžete vidět, já jsem mopík. Tak to dobře, ta silnej, 2, 3, 4, 5 epiků, ne, 6 epiků dokonce, a tady potom máme do věže, až ji budeme mít. Tak, co máme? No, jsme měli líbit. No tak to nevím, asi ne. No tak to dokážu naštvat. Tak nevadí. Máme hubku, tak ji dáme do jinosvitáka. Tady už máme jednu hubku. Ježiš. To nevím. Škoda. Tak jo. Dáme si dát spodu. A uvidíme se u dalšího let's playe. Tak, čau.